Zdravím všechny diváky, já jsem Těpéro.cz a tohle je hra Minecraft. Je to 8. part a jak jsem minule říkal, tak bych se dneska chtěl vidět do Nedru. A vlastně jinak, od minulého dílu jsem trošku mimo hrál. Už jsem si postavil portál a udělal jsem si zapalovač. Už jsem si párkrát skrýl farmičku, ale jak vím, tak mám zase hla, takže musím skrýt. Jinak jsem byl zase docela dost těžit. Mám 12 golden ore, 45 železa a zase jsem si natěžil i nějaký ten hladký stone a dal jsem si stone bricky v minulém dílu a jsem byl i těžený drak. Je to docela fajné, no. Mám totálně zničený tenhle ten krumbáč, takže si udělám novej a nemůžu běhat. To mě štve, počkat, ale já budu mít asi... Jo, určitě jste si všimli, že zase už nemám ten Optifine z toho důvodu, že se mi kamož napsal, že vlastně vyšla 1.5 Minecraft, takže jsem si to chtěl upgradenout a prostě mi jenom udělal prostě srandu si ze mě jenom udělal, takže nic no. Jinak, kdybyste někdo věděl přesný termín, kdy má být 1.5, tak mi to prosím napište do komentářů. Byl bych za to moc rád. Velmi moc rád. Máme 3 chleby, tak to se najíme. Dneska jsem se chtěl konečně vydat už do toho Netheru s váma, ať tak vidíte, jaké tam mám hezké místečko, že? Ale určitě si tady už rozstřídím ty věci, takže hop, hop, hop a hop. Štěrk patří tady k hop. Vodu si sebou brát nemusím, lapis jde sem, 13 diamantům, stejně tak i, čekat, tak, stejně tak i 3 ty, to si můžu dát do sebe, tak, šipu mám málo, počkat, nezabili jsme cestou nějaké slepice? Zabili jsme slepice, toho mám dost. Ale já jsem si vypotřeboval jediný flint. Co jsem... Gravel, hele, natěžíme se ještě nějaké flinty. Počkej, dáme si někde velkou kapacitnou těžičku. Tak, hop. Jenom... Ale rychle musíme... Au. To jsem nechtěl. To sorry. Tak. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct. Tak. Jo, jeden flint, druhý flint. Třetí flint. Čtvrtý flint. Máme 4 flinty. Kde jsou? Tady jsou 4 flinty. A ještě nám toho 10 bylo. No, tak to jsem ani nepředpokládal, že bude něco takového ustygo z toho. To byly dobré gravely tady toto. Další flint. A další flint. Tak máme další 2 flinty. Pojďme. Tak, snad padnou ještě nějaké flinty, a když tak bychom se zašli podívat na tu nějakou slepici. Jo, další flinty. O, už nám to i ubíhá. Tak, jo. Žádný flint, tak to znova. Jestli to jde jenom ze 6 jeden flint. No, tak to asi nepůjde, no. Nicméně, ale máme 8 nádherných flintů. Proto mi tu prší, ještě nemám udělanou to, ale zkusím si dát optician a grafiku fancy. Jo, to se mi líbí, ty 3D bloky. Je to i navíc hezčí, i tak normálně. Sice se to bude, no, laguje se to. To je jedno, počkat, hop. No, není to až tak jedno. Fast. My už jsme zvyklí na fast, nám to až moc nevadí.
Trošku se okoupeme. Vyspíme se v postýlci. You can sleep only all the night, okay. Only sleep at night, řekl jsem to. Trošku. Hele, to je další gravel, tak. Jinak vůbec netuším, kam budeme dávat. Si můžeme dávat nedreky a tedy. Udám si ještě pár dřívek. Pár styků, lépe řečeno. Tak. Uklidíme dřevo, uklidíme si hlinu si vezmeme sebou, tohle to uklidíme. Tyjo, jsem dneska nějaký, nejsem ve svůj. Jinak s tady tímhletím krumpem se nádherně těží i uhlí. Sami vidíte, že ho mám opravdu hodně už během těch několika dílů, ale já to vážně nemám žádné to. Ani jedno peříčko, my si ze mě děláte srandu, ne? Jo, 64, to je redstone. What the hell? To bylo prase. Se sebou vezmu dva stejky. A vypálíme si tohle a jeden o golden ore si dáme tam, to si dáme tam. Rotten flesh a odláme si ještě jeden krump ač. Hop, hop. A hop, hop. Určitě si s sebou nebudu brát ten silk touch. Takže silk touch je sem a fortune jde taky tam. Jo, silk touch ale vlastně potřebuju. Na glowstony. Look máme jenom, no, jenom, to se nedá říct jenom. A nemáme to, takže raz, dva. Jeden stick. Máme si ještě meč, bo už toho moc nemáme, toho meče. Gold, orden, orligon, holden gold, golden ore. Jak vidíte, tak mám prasátka. Jak jsem stavil, tak mi jich tady pár naběhlo. Tyjo, ten portál dělá zvuky. Takže se pojďme do nedru. Že je to nedr, jo. Snad to je nedr. Já už jsem tady byl, říkám. Tyjo, to se můžou spawnovat i prasata. Ne, prasa, jak to, že ses... Ne to. Nespawnulo. Jo, to jsem si tady hrál, jsem si tady chtěl udělat hezkou ohrádku. Tak, to si hezky zničíme, bo to nepotřebujeme. A stavební kostky se nám hodí. Každopádně bych si chtěl udělat opravdu velké zásoby tohle toho nedreku, takže prostě jen tak půjdu a jen tak prostě budu těžit, jo. Aha, tak toho jsme to moc nenatěžili, zkusíme, jestli to jde. Jo, jde to i stonem, tak to si hezky zničím stone. To byl pigman? Tyjo, či dělají zvuky, já si to ještě trošku slumím. Tak na 30. Jo, to je lepší. I tak je to dost hlasitý, ale to je jedno. No tak, žádné lagy, prosím. Tak, děkuju. Tak, chtěl bych si nějak dosáhnout na nějaký ten glowstone. Tam dolů by jsem spadnout nechtěl, díky. Ten glowstone mě hodně láká, nebo ten glowstone. Tomu říkám glowstone, přitom se to jmenuje úplně jako glowstone. Jenom... Já mám nápad, já si vezmu... tuhle tu hlinu. Udělám si tady takovou plošinku, na kterou mi to bude vlastně padat, snad. A na které to budu těžit. Hop. Tak, když se tam... Tak... Tyjo, on dělá zvuky, tyjo. Jsem nikdy nevěděl, že až takové zvuky. Hop, silk touch. Aha, takže jsem si zrovna zjistil, že to musím mít i tady. Slyším gasta a to vůbec není dobré. Trefa. Dobře, já. Pojď sem, gáste, tě zabiju.
What is it? I hate ghast. Konečně. Spadli z něj aspoň XP, cože? Ne. Sakra. Nemám rád ghasta. Já bych ho chtěl nějak zabít, ale s tou minimální vzdáleností to asi moc nepůjde. No nic, no. To ještě slumím. Jo, nějak tak. Stan mikrát nebude moc na hlas. No nic, já vylezu až tam nahoru. Zlej ghast. Nemám tě rád, ghaste. Ghaste, ale pochybuju. Au. Ghaste, pochybuju, že by si mě měl ty rád taky. Dobře, takže v nedru jsme si natěžili 8 glowstonů a to nám zatím stačí. Já si ještě natěžím trošku toho nedreku, jinak tady budu těžit hodně mimo záznam, jak vidím, bo je to dost nebezpečné a nemám u toho těžení vůbec nic co mluvit. Jinak těším se, až zase začnu, až jo, vlastně vám teďka aspoň můžu říct, jak mezi tím, než dohopsám hezky domů, vám můžu říct, jak už mám konečně rozvrhnutě dobře natáčecí plán. What do you mean? Ne, pitomej ghast, on mě teďka schodí určitě dolů. Ghast jeden, odkud střílíš? Hej, počkat lidi, musím něco udělat. Já to věděl. Pitomej ghast, nenávidím tě ghaste. Jsi pitomej zlej a hrozně zlej ghast, konečně. Tak, portneme se domů, uvidíme, jestli budeme mít nějaké moc extra velké lagy. Ale ne, to jsem nechtěl. To už je zase noc, dobře. Tak. Zajdeme se vyspat a můj natáčecí plán zní tak, že vlastně uděláme bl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 
Co to? To je nebezpečné. Tak, že vlastně budu natáčet. Během týdne bude vycházet normálně Minecraft a Far Cry 3. A o víkendu to zase bude naopak, že bude vycházet Minecraft a Wolfenstein. Protože se mi chce více hrát to Far Cry než ten Wolfenstein. Natáčet, teda renderovat to 3 videa a myslím, že i tak 2 videa za den rozhodně stačí. Takže to bude tak. A mimochodem, tohle to je hodně krátký díl dneska, za to se omlouvám. A hlavně by jsem, co to dělám, tak easy a hlavně se chci zase omluvit, že to bude hodně krátký díl zase dneska. Jak pochybuju, tak 15 minutový možná. Tak dobře, Glowstone, tak. Takže možná se s váma už dneska rozloučím, nevím, co mám dělat, je to krátký video. Za to se omlouvám. Příští videa už snad budou delší, takže se s váma loučím. Budu rád za všechny odběry, za všechny lajky a komenty. Takže dneska jsme se konečně už podívali do toho nedru, takže se s váma loučím, takže ahoj! Tom, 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 pom.